lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jdeme do opuštěného mlýna s Lukrem a s mým bráchou. A už by tam nikdo neměl být, takže tam jdeme. Lidi, jsme tu a kámo, hej. Jsme tady. Buď je to. Jsme tu dobře? No. Tamhle tudy možná. Jestli je Lukre? No. Kudy se tam chodí? Tudy stopro. Tady je to i vidět. A pak tam asi, viď? Jo, tam je cestička. Kdo jde první? Jo, tak mi ty. Ne, ty ne. Lukr. Lukr jdi. Folo, bacha jde Lukr. Nepočkej, já. Ne, Lukr. Tak počkej, já jdu druhý. Už spadne. Lidi? Oh shit, oh shit, oh shit. Oh my god, oh my god. God. Okej, Lukr jde po prdeli. Ok. Tak. Jdi dál. Já ho jdu radši chytat. A jak se ale pak dostane nahoru? Normálně. No tak pojď. Dostaneš se zpátky. Zvedni se. My ti helfnám, že jo? Lidi, ozvu se, až tady dole budeme všichni. Lidi, už jsme tady dole. Nevím. A teď nějakým oknem, myslím, že chodili. Jo, máme z té tudy. Tady je jakoby cestička. Já nejdu první. Tohle je cesta ještě. Hej, moc neskákejte. A nemluvte. Lidi, já se celkem bojím už. Come on, nejdem pryč. Mně je to jedno. Nebo není, ale... Lidi. Uděláme to lidi na pokračování, jo. Protože... Fuj, tady je to hnusný, fakt. Aspoň, že to není úplně opuštěný, někdo to vlastní. Fuj. Fuj, tajbo, já už se bojím. Kam je? Nechceme jít? Že bychom udělali pokračování? Hej, Lukra? Asi jo. Tak lidi, neboj, pak to. Lidi, tady to ukončíme zítra, nebo někdy bude další díl. Tak čus. Lidi, vím, že to bylo krátký video, ale my ujdeme. Mě uklidní tu ten nápis Edgar z Bravka, kdo nehraje, doporučuji. Jo. A příštím díle to obejdeme snad celý. Možná to bude jedna celá série, ale příště natočíme zbytek, slibujeme. Ale omlouvám se ještě jednou, že je to tak krátký video. Čus.